Zdravím vás, přátelé. A teď jsem vám chtěl říct takové moudro. Lidé se schází, rozchází, jdou po cestě, které se kříží, které jim určil osud. Ano, ono se říká, že se naše cesty s těma lidma protínají z nějakého důvodu, ale ono to tak není. To máte vytvořené v hlavě. To, co si vysníte, zatím jdete. Ale málo kdy se stane, že jdete za tím správným. Srdce vám říká, jděte doprava, jděte doleva, neobracejte se do minulosti. Ale prostě radost a radost ne a ne nepřijít. Říkáte si, co děláte špatně, v čem jste neustále chybovali. Ale ono asi ten osud nelze přelstít a štěstí je velmi pomíjivé. Nevím, nevěřím na to, že osud je prostě banalita. Osud je pomyslná cesta, po které si myslíme, že jdeme a že jdeme správně. Nakonec se ukáže, že jdeme špatně. Takže ono vlastně, jak bych to řekl. Nikdy se nepřipravíme na to, co bude zítra. Nikdy se nepřipravíme na to, co bude za měsíc. Prostě teď je doba teď a kolem nic. Já prostě pravá láska, upřímné přátelství, nerozlučná spojenectví dvou přátel, to existuje jenom málo kde. Záleží to všechno na lidech, je to všechno v lidech a lidský osud je velice nevyzpytatelný. Nevím, jestli mám věřit na to, že se lidé potkají a už navždy zůstanou spolu. To je blbost. A jak říkám, všechno je to v lidech. Všechno se vytváří a ničí lidmi. Lidi mají nastavenou tu laťku, s kým chtějí být, do koho se chtějí zamilovat, koho chtějí opustit, na koho se vykašlou, komu budou dělat nepříjemnosti. Ale ten osud by měl to těm lidem vracet. A zatím se dívám a zatím to tak není. Zatím se to těm lidem nevrací, i když já se snažím dávat lidem maximum. Snažím se to dávat s takovou vervou, bez arogance, ale s takovou smysluplností a naplněním, že kde nic, tu nic. Pořád je to samé dokola. Tak asi jdu po té špatné cestě, no. Chtělo by to asi víc intuice a víc si věřit. Jenže já už lidem nevěřím. Ono, věřit také, kdo by věřil po takových zklamáních, že jo? Představte si, přátelé, že získáte něco, co jste si hrozně přáli. Máte to, jo? Máte to? A najednou za půl roku vám hlava řekne, já už to nechci, už bych chtěl něco jiného. Tak to znamená, že ta hlava je nenasytná, že to srdce je nenasytné, že nedokážete se spokojit s tím, co máte. A opravdu, já bych asi opravdu řekl teď na rovinu, že štěstí, že pokud máte toho, koho máte mít, tak to je pravé štěstí.
Nejsou to miliony, nejsou to 100 000. Pokud máte miliony a barák prázdný, s kým nemáte trávit lásku, štěstí, naplnění, tak jsou vám miliony a prachy o ničem. Ale pokud máte člověka, na kterého se můžete spolehnout, tak vězte, přátelé, že máte opravdu, ale opravdu všechno. Já nejsem řečník, ale mě hrozně baví tady promlouvat k lidem. To mi dává strašnou energii a i když člověk s vypětím všech sil někdy si říká, proč zrovna já, tak zase to má svoji stinnou stránku a pozitivní stránku. Že je to dobře. Je to dobré pro mě, že mohu zase vám předat něco cenného, co pro mě znamená fakt hodně. Člověk potkává holky a říká si, jo, je v pohodě, nesklame, i když ji moc neznám, nesklame. Ale pak si říkáte, pak vám srdce řekne a dost. Míšo, tohle není ono. Už nedůvěřuj. A opravdu je člověk tak opatrný, že to srdce otevírá jenom těm správným lidem. A ti správní lidé, těch je opravdu málo. Proto stejně si myslím, že všechno je osudem daný. Že koho máme potkat, tak potkáme. S kým máme splodit dítě, tak splodíme. A nezáleží na okolnostech. Prostě osud udeří tam, kde chceme. Tam, kde nás chce mít. Prostě věřím tomu, že všechno má svůj čas a všechno má svůj konec. Naše pomyslná linka života, radosti, smutku, trápení i naplněného štěstí závisí především na nás. Ale závisí to taky na skulince života, který nás vede. To, že potkáváme špatné lidi, to je také dané. To, že jsme nevyhráli ve sportce a sázíme, to je také dané. Prostě zkoušet to dál. A přátelé, chtěl jsem vám jenom říct, je tohle video zase bude dlouhé, ale když tady koukám na Lapský kaňon, tak prostě jsem chtěl vám, přátelé, říct, že jsem člověk. Jsem člověk z masa a kostí. Na nic si nehraji. Chtěl bych mít lásku, na kterou budu hrdý. Ale je to někde daleko za mnou, nebo přede mnou, nevím. A srdce by mělo dovízt tam, kam si člověk přeje. A vám všem, přátelé, bych přál, abyste to pomyslné místo, tu pomyslnou laťku, kam jste si to vysnili, abyste se tam dostali. Hrozně moc bych vám to přál. Jsme na světě pouhý jeden pozemský život, jenom jedenkrát. A tak žijeme tak, aby jsme naplňovali s láskou každého, kdo o to požádá a kdo si o to váží. Já zase tady vyznívám jako prorok, ale přátelé, mě to opravdu baví a to srdce mě opravdu říká správné věci, které chci předat vám. Není člověk ten, aby se zavděčil lidem všem, ano. Ale já stejně to dobro prostě se snažím dávat tam, kde je potřeba. A i když ta naděje je někdy pomíjivá, tak stojí za to, přátelé, jí žít s tím, na kom vám záleží. Tak se, přátelé, opatrujte, mám vás rád.